Zavazujeme se, že budeme rozdávat dobrou náladu, žehnat plodnost polím, zahradám, mužům i ženám. Slibujeme, že co ukradneme, tak prodáme zpět. Tanci vyzveme mladé i staré. Co na penězích vybereme, to poctivě propijeme, čemu vás srdečně zveme. Děkuji. Samozřejmě, vážený pane Laufre, vážené shromáždění masek, vážený maškarní průvode, vážení hosté. Povoluji vám tímto maškarní průvod naší obcí a na znamení dobré vůle předávám tímto klíč od bran naší výsky. Současně s tím uděluji praktéž ostatkové právo. Ostatkové právo vám tímto předám a dovolte mi, abych vás tímto s ostatkovým právem seznámil. Ostatkové právo obce Třebešice předávám do rukou maškar a tím se zdává mocí nad obcí. Do dnešní půlnoci můžete hojovati, veseliti se, po vesnici choditi a beztrestně alotrie tropiti. Já jako starosta obce Třebešice, Havránek, jak tady stojí. Děkujeme. Je vaše. Přeji krásnou zábavu a doufám, že se tato tradice u nás uchytí a bude je k dobru občanů a této obce. Já tuto pravomoc přijímám a rozsudek samozřejmě s radostí vynesu. Takže vážení slovutní soudce, přijímám toto vaše rozhodnutí, vynáším tento rozsudek. Vážení shromáždění, poslouchejte všichni, horní, dolní, domácí, přespolní. Tento medvěd po světě zlobu roznášel a spoustu nepravostí konal. To není pravda. Poslechni si, medvěde, poslouchej na strašuši. To jste v této vzdejší zdejší provedli. Nyní už nic však chráníš, ale ten tvůj kožich tě bude bolet. Ten náš medvěd chlupatý má kožich a šnapatý. A tak si myslím já, že byl na všechny lumpárny najatý. Před chvílí jsem přejedl té všech vaší dobré slaniny a rozbíl vám i všechny hrnce. Hlavně na kopečku zvoničku ty talíře rozbil. S vyškvařeným sádlem vypil všechno šampanské, které jsme měli přichystané pro hosty a návštěvníky našeho masopustu. Vyjedl jako každý rok všechen med našim včelařům a řádil po vsi.
Ten darebák děti strašil. A babky s klestím, co z lesa šly, smrti děsil našim psům, aby se toulat mohli. Branky otvíral a naše slepice a vejce sebral. To není pravda. Proto se u lidí dožil takového nevděku. Dobrá.